Ahoj, dnes si představíme jeden z nejprodávanějších polointegrálů od značky Adrie, který nese označení Matrix Access 650 SL. Dlouhého názvu se nebojte, označuje nám jednak, že se jedná o polointegrál, později si vysvětlíme, co to znamená, a taky nám vyjadřuje, jaký má vůz vnitřní uspořádání, což si ukážeme taky za chvilku. A vůz má na délku 730 cm bez 1 mm a na šířku 230 cm. Sváteční řidič na okrsce, která vede kolem, bude možná vylekanější, ale časem si na délku i na šířku zvyknete. Adria Matrix Access je polointegrál. Čím jsou polointegrály charakteristické? Přední část má tvar běžné dodávky, včetně kabiny řidiče. A polointegrály nedosahují takové výšky jako alkovny, které mají nad kabinou klasickou bublinu, ve které najdete další lůžko, obvykle až pro 2 osoby. Tento konkrétní vůz má výšku 290 cm. Dalším typem obytných vozů jsou potom integrály. U nich už nenajdete čelní část, klasicky jako má dodávka, ale celý vůz už má karoserii širokou, jako je tady záď u našeho vozu. Posledním typem jsou vestavby. Nepoznáte je na silnicích tak snadno, jedná se o klasickou dodávku, kterou poznáte obvykle podle nějakého většího okna, na druhé straně podle markízy, a do těchto vozů si můžete nechat pořídit vestavbu stejně jako je tady, jenom vevnitř nezískáte tolik prostoru jako na našem konkrétním modelu. U většiny obytných vozů najdete naftové motory, jinak tomu není ani tady. Najdete tady 90-litrovou naftovou nádrž, díky čemuž můžete dojet od 800 až do 1000 km. Záleží, kudy pojedete a jak rychle. Polointegrály mají tu výhodu proti alkovnám, že nemají takový odpor, tím pádem budou mít nižší spotřebu. Dál tudy můžeme doplňovat pitnou vodu a do nádrže, která je uložená vevnitř v této části vozu pod dvojitou podlahou. A předchozí modely měly nádrž na vodu, která pojme těch 120 litrů, což je docela dost, uloženou v zadní části. Nyní je to vepředu, což je mnohem lepší. Tady je výduch topení, tady se dostáváme k prostoru, kde jsou uložené plynové lahve, a v tomto případě 2 plynové lahve. A tady je monokontrol, za příplatek můžete mít zařízení dual control, které vám umožní automaticky přepnout z jedné lahve na druhou, když vám plyn dojde. V zadní části vozu se konečně dostáváme k nejzajímavějšímu a největšímu úložnému prostoru, který ve voze najdete. Tady v té garáži najdete největší prostor, kde můžete vozit nábytek, který potřebujete pro kempování, kola. Tady je umístěná i rezerva, nezbytné nájezdy, abyste si vůz vyrovnali. Ta garáž má nosnost asi 150 až 200 kg a v některých obytných vozech je dokonce uspůsobená na to, že do ní můžete zaparkovat i motorku. Řada z vás sebou na cesty bere spoustu sportovního vybavení. Pokud máte strach, že ho nebudete mít kam dát, tak vás právě může opustit. Myslím si, že tahle garáž bude určitě dostatečně velká. Kdybyste potřebovali ještě prostor navíc, rezerva tady být nemusí, může se umístit pod vůz. Garáž je vyhřívaná, takže v zimě sem v klidu můžete dát lyžáky nebo lyžařské bundy, aby vám vyschly. Jsou tady zásuvky, surfaři mají v oblibě někam sem si dodělávat další vývod sprchy, aby měli venkovní sprchu. Případně garáž nenabízí jenom prostory, které vidíte, ale další úložné prostory jsou zde. Výhoda těch prostor je ta, že jsou dostupné i zevnitř ve stavbě. Kdo z vás rád jezdí na kole? Na záď vozu lze umístit nosičkou, tady máme konkrétně až na 4 jízdní kola, nebo můžete mít i jenom na 2. Nezapomínejte na to, že veškeré vybavení, které bude umístěné na zádi vozu, vám celkovou délku vozu prodlužuje. Tento vůz má v základu 730 cm s nosičem kol naloženými koly, můžete mít délku až o metr větší. Přestože vůz je poměrně vysoký, v Adrii myslí i na to, že občas budete muset použít střechu, zvlášť na nějaké sportovní vybavení, jako jsou pedalboardy, můžou být nějaké kajaky nebo jiné lodě. Proto je tak žebřík, abyste se na střechu líp dostali, a taky můžete vidět konstrukci, na kterou můžete potom připevnit nosníky nebo nějaký dlouhý přepravní box. Za touto stěnou ve voze najdeme toaletu. Logicky musí exkrementy někam padat, proto zde najdeme baterii, kterou můžeme pohodlně vyjmout, odnést, na patřičném místě vyprázdnit. Nad námi je ještě markíza, která nám může udělat příjemný stín, proto aby jsme si zde mohli rozložit nábytek, který máme v garáži, a mohli jsme si udělat příjemné posezení u vozu. Komu by samotné posezení a případné grilování nestačilo, tady najdete nově ještě přípojku na televizi, takže i ven si můžete připojit televizi.
Ta další zásuvka tady je na připojení automobilu do sítě, abyste vevnitř mohli mít 230 a mohli jste si připojit další spotřebiče. Adria Matrix Access 650 SL. Stejně jako je extrémně dlouhý název, stejně dlouhý je i výčet funkčních vymožeností v interiéru. SL v názvu nám označuje typ půdorysu. A ve většině Matrixů, snad možná úplně ve všech, najdete otočné sedačky v kabině řidiče. Je to skvělá věc, protože nepřicházíte o prostor, který byste jinak využívali jenom k přesunu z místa A do místa B, ale vidíte, že v tomto prostoru se pohodlně může usadit až 5 lidí. Řidič, spolujezdec, tady někdo další, mimochodem tady za jízdy může sedět další osoba, bohužel sedí zády do směru jízdy, takže jenom pro otrlejší. A tady je potom lavice, na které můžou sedět další 2 osoby. Ve druhé řadě za řidičem najdete lavici, na které můžete přepravovat až 2 další spolucestující. Disponuje polohovatelnými opěrkami hlavy a ergonomicky tvarovanou opěrkou na záda. Pro tuto lavici je možné si navíc nechat dodělat Isofix, takže pokud máte malé děti, můžete tady velmi bezpečně ukotvit i dětské sedačky. Další místo pro posazení, jak pro cestování, najdeme hned u vstupu do obytné vestavby. Pro cestování bychom ho museli mírně přestavět a přepravovaná osoba by seděla zády do směru jízdy. Toto místo není úplně nejpohodlnější, ale pro přepravu dobře poslouží. Konkrétně v Accessu 650 SL můžete přepravovat až 5 osob. Možná jste si všimli, že v interiéru je překvapivě hodně světla. Je to tím, že konkrétní model disponuje vepředu panoramatickým oknem, které se dá dokonce otevřít, případně pokud byste nechtěli tolik sluníčka, aby propouštělo okno dovnitř, tak ho můžeme zatáhnout roletou, případně pokud bychom ho měli otevřené a chtěli bychom se ubránit obtížnému hmyzu, tak můžeme vytáhnout moskytiéru. Hned za obytným prostorem najdeme kuchyň, která disponuje plynovým sporákem se 3 hořáky, disponuje taky nerezovým dřezem a hned za zády tady máme lednici o velikosti 142 litrů, kombinovanou s mrazákem, který najdeme tady nahoře. Jinak v kuchyni najdeme bezkonkurenčně nejvíc úložných prostorů. Tady máme třeba hrnce, na druhé straně nádobí, pod sporákem, pod dřezem, potom můžeme mít uložené například příbory a další věci potřebné v kuchyni. V této spodní části, kdo by chtěl, dá se dodělat případně i plynová trouba. Přístup k plynovým lahvím je potom z vnějšku vozu. Všechny vozy Matrix jsou vybaveny dvojitou podlahou. To znamená, že pod tou, na které stojíme, je ještě jedna technická. A v tom prostoru, který tady vzniká, jsou ukryté veškeré rozvody, také to pomáhá izolaci vozu a také nám tady vzniká úložný prostor, který můžeme využít. V modelové řadě 2022 je v rámci dvojité podlahy také změna uložení nádrže na vodu. Zatímco předchozí modely měly nádrž uloženou až za zadní nápravou, modely 2022 ji mají uloženou v obytném prostoru a odsud můžete nádrž vyčistit, případně tady je ventil, abyste ji mohli úplně vypustit, například pro případ zazimování vozu. Jinak napouštění vody do nádrže se provádí zvenčí. V modelu SL je sprchový kout a toaleta oddělená. Má to své praktické důvody. Pokud potřebujete soukromí a chcete oddělit obytný prostor, případně kuchyň od prostoru, kde vykonáváte hygienu, můžete jednoduše dveře toalety otevřít směrem do kuchyně. Model SL vzadu nabízí podélné spaní, najdete tady 2 lůžka, každé z nich má kolem 190 cm. Pokud byste prostor chtěli ještě zvětšit, například, že by tady uprostřed spalo dítě, můžete tady jednoduše vysunout a dodat sem další matraci. A jinak jednotlivé matrace jsou na klasických roštech a pod nimi se nachází další úložné prostory. Vzadu máme další úložné prostory, ať už na oděvy, knihy, třeba nějaké ložní prádlo a pod nimi najdeme také lampičky pro čtení. Lůžka v zadní části vozu už jsme si ukázali, ale to není všechno. Nade mnou se nachází další lůžko pro 2 osoby a celkové nosnosti 200 kg. I když měřím 186 cm, nemusím se tady vůbec hrbit. Tady je elektronický ovladač na to, aby jsme postel mohli spustit dolů do polohy pro spaní. Lůžko už níž nedostaneme, ale vidíte, že tady vznikl dostatečný prostor. Pokud se bojíte, že byste snad ve spánku mohli spadnout dolů, tak je tady zábrana, kterou můžeme připnout ke stropu. Hodí se to taky, pokud máte hebité děti. A teď nezbývá už nic jiného,
než přinést lůžkoviny a případně si ještě udělat soukromí. Hned u vstupu do vestavby najdeme ovladače pro ovládání schůdku, který nám usnadňuje nástup do vestavby a potom ovládání světel. Nahoře je potom hlavní ovládací panel pro vestavbu, pro obytnou vestavbu. Můžeme na něm kontrolovat například aktuální venkovní teplotu, aktuální vnitřní teplotu, stav vody v nádrži na čistou vodu, stav odpadní nádrže, můžeme tam zapínat a vypínat čerpadlo na vodu. No a hned vedle najdeme ovladač na horkovzdušné topení truma a také na tomto ovladači ovládáme, nastavujeme ohřev vody. Tento prostor je potom případně určený pro ty, kteří by si sem chtěli nechat dodělat nějakou obrazovku, na které mohou sledovat své oblíbené pořady. Tady je přípojka pro televizi, případně tady ve stavbě na více místech najdeme zásuvky, ať už 230 nebo 12 V. Předváděný vůz je vybaven také markízou, která se ovládá manuálně. Předtím, než ji budete vysouvat, tak si zkontrolujte, že moc nefouká. A podle libosti můžete vyšroubovat buď víc nebo míň. Aby se nám markíza ve větru nehýbala, musíme ji ještě ukotvit. Kdo někdy řídil dodávku nebo van, určitě si hodně rychle na řízení polointegrálu, konkrétně tady Accessu, zvykne. Je o něco delší, je o něco širší, ale jinak v kabině je všechno úplně stejné. Konkrétně v našem případě tady máme 6stupňovou manuální převodovku, automatickou klimatizaci, elektronická vyhřívaná zrcátka. Máme tady silnější motor, máme nejsilnější variantu, jakou bychom od Citroenu mohli mít. Musíme předjet babetu a ideálně řidiče nepřejet. Motor, který tady máme, má 121 kW, což je na obytné auto, si myslím, až. Dnes jsme jeli něco po dálnici, něco na okrsce. Auto jede velmi slušně, myslím si, že jet 130 i o něco víc po dálnici by nebyl vůbec problém. A přitom si myslím, že bychom se spotřebou mohli bez problémů udržet kolem 9, jednoznačně do 10 litrů. Co se týká bezpečnosti, je tady airbag řidiče, vedle mě je airbag ještě potom spolujezdce. Odkladových ploch tady máme spoustu, klasicky jako ve všech dodávkách. Ten interiér kabiny se může potom lišit podle toho, jestli budete mít obytný auto na Citroenu nebo na Fiatu, ale je to velmi podobné. Co jsme si ještě neřekli a neukázali, a teď si to taky úplně ukazovat nebudem, tak jsou tady potom roletky, kterými si můžete tu kabinu zastínit. Samozřejmě ne za jízdy, ale když někam přijedete a potřebujete soukromí, třeba na nějaké rušnější parkoviště, je to skvělá věc. Cena vozu, který jsme si dnes představovali, je něco málo 2 miliony i z DPH. A k tomu si můžete samozřejmě vymyslet spoustu příplatkové výbavy. Co to například může být a co to nejčastěji bude. Někdo z vás bude potřebovat tažné zařízení, někdo si vymyslí změnu uložení rezervy, kterou jsme si v garáži ukazovali, protože potřebuje víc prostoru. Někdo bude chtít třeba klimatizaci nejenom od motoru, ale i do nástavby, která se dá dodělat. Někdo nebude jezdit do kempů, bude chtít nezávislý, bude chtít kempovat různě třeba na nějaké lesní cestě nebo na nějakých štelplacech, kde už plně nemáte možnost připojit se do sítě. Je třeba nomádem, pracuje na cestách, pracuje v IT, potřebuje si nabíjet počítač. U nás proslulá remoska, někdo používá remosko na vaření, potřebuje energii, tak budete řešit nějakou větší baterii, pravděpodobně LiFePO, budete potřebovat měnič, budete nad střechu potřebovat přidělat solární panely. To všechno vám může ovlivňovat cenu. Když už jsme se bavili o té motorizaci, samozřejmě čím silnější motor, tím nám cena samozřejmě zase vzrůstá. Pokud vás vůz, který jsme vám dnes představili, zaujal, tak určitě neuděláte špatně, když se ho vypůjčíte, vyzkoušíte. Neudělá určitě ani špatně ten, kdo se rozhodne pro koupi. Je to jeden z nejuniverzálnějších vozů, který vám určitě bude vyhovovat. Přívětivý tím, co nabízí za komfort, přívětivý i spotřebou a na dnešní dobu poměrně přívětivý i cenou.